Věděl jsi o tom, že tohle anebo tohle ti může opravdu uškodit? Z pohledu tradiční čínské medicíny jsou toto ochlazující potraviny, které bychom měli jíst spíše v létě. A nyní, jelikož máme už září, tak bychom se s těmito potravinami měli pomalu rozloučit. Zkusme se radši zaměřit na sezónní potraviny, jako jsou jablka, hrušky, hrozny, dýně, cuketa a tak dále a tak dále. Myslím si, že i když půjdete do obchodu, tak vás budou popadat myšlenky na dýňovou polévku anebo pumpkin spice latte, takže toto období si to opravdu žádá. Ale nemyslím pumpkin spice latte tím stylem, že je to káva s hromadou cukru, ale koření, které naše tělo naopak ohřívá. To opravdu začínáme potřebovat, abychom nebyli náchylní na různé nemoci a cítili se lépe. V září bychom se měli zaměřit na podporu plic, žaludku a sleziny. Plíce mají rády ostrou chuť, doporučuji udělat třeba zázvorový čaj. A pro slezinu zase něco sladkého, takže si dejte třeba hrušku nebo nějaké jiné sezónní ovoce. Takže pokud si chcete dát v tomto období jogurt, tak ho můžete dát třeba do ovesné kaše, která vám udělá v tomto období dobře. Ovesná, jáhlová, rýžová, jakákoliv. Ořívejte a doporučuji tam dodat třeba ještě tu dýni a koření a opravdu vám to bude chutnat. Jestli jste to ještě neskusili, vyzkoušejte, doporučuji. A jestli si ještě teď chcete dát tu okurku, tak ji můžete dát do nějaké zeleninové směsi, styl Čína, a nebo si z toho udělat nějaký salát, ale přidat tam třeba nějaké chili, udělat z toho spíš něco kořeněného. Ale později už bych rozhodně doporučovala spíš tuto potravinu vynechat a vrátit se k ní zase, až přijde její sezóna. Protože, přiznejme si to, okurky v zimě ani nejsou moc dobré. Na co jsou dobré, tak možná tak na pleť.